Seniorky v Sudicích žijí aktivním životem, co 14 dnů se pravidelně společně scházejí a besedují. Jinak tomu nebylo ani v době předvánoční, kde pozvali i místního starostu. Ten jim přinesl i malý dáreček v podobě šampaňského. Jak jim něco dobrého, něco z bublinkáva, aspoň na připítek. Tak jsem přišel aspoň s nějakou tou lahvinkou šampaňským připící s našimi seniory. Ale společně zde ochutnali i napečené cukroví. Prostory základní školy tak ožili v tento den aktivní besedou. Důchodci k nám nechodí, jenom samé ženy a přinesli všichni ochutnat cukroví. Máme tady perníkové výrobky od paní Vajmanové a budeme slavit Vánoce. Doma na to nemáme čas, tam uklízíme, tak akorát v tom klubu máme chviličku čas, co si posadíme a v klidu si něco popovídáme. Tato chvíle byla i krásnou příležitostí k přání k nadcházejícím svátkům vánočním. Ze Sudic Markéta Jeníková. Si dovolil přijít mezi vás, donést nějakou tu kapku něčeho veselého na ten připítek, popřát vám šťastné a veselé Vánoce, hodně zdraví do nového roku, ať se vánoční svátky prožijete pěkně v tom kruhu rodinem, uvolněně, žádný kvalt, ať jste všichni v pořádku, zdravíčko, ať vám slouží, ať se vám v novém roce daří a ať jste hlavně všichni pořád zdraví. Trošku přece.